Promiňte. Máte tady flek. Já mám čistý oblek. O ne, promiňte. Myslím, zpět ta moje hlava. Flek. A, prosím. Díky. To je ryba, že? Ano. A, jsem hned poznal. Chcete ho chutnat? O ne. O, ne, děkuji, děkuji. No. Vidím, že jste gurmán. O, jak potrpíte se... si na delikatesy. Já se v tom nerad hrabu, víte. Tam jsou určitě kosti. To máme společné s Miltonem Bardnem. S kým? S Miltonem Bardnem. Promiňte. Promiňte, to mě skutečně velice mrzí. Velice mrzí. Nejste vy náhodou ten čmuchal z toho televizního seriálu? O, vidím, že máte vynikající postřeh. No, ano. Poručí Kolombo. Už delší dobu vás sleduju. O, já vás také. O, ta moje hlava. Nemáte náhodou zápalky? No. A jste. Já si dám doutník. To je vždycky taková moje slabost. Počkejte, něco jsem se vás chtěl zeptat. Něco mi ještě tady... Nevíte, jestli v úterý pršelo? Yeah. Oh, no. Promiňte, ne, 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 já jsem celý den spal s vaší s jednou slečnou. Ano. No nic, nebudu vás rušit, prosím. Dobrou chuť. Děkuji. Pokračujte. S Bohem. Ano. Jo. Poručík. Ještě takovou. Maličkost, skutečně maličkost, víte. Já jsem o tom všem tak... Já jsem blbej. Poručík. Víte, mě tady něco nehraje. Neznáte náhodou melodii téhle písničky? To nic, jsem pamatuje pátý díl. To je pořád. V životě jsem ji neslyšel. Ano, buďte úplně klidný. Já jsem klidný. No nic, nebudu vás rušit, prosím, pokračujte ve své práci. Ještě taková drobnost, tedy promiňte, ale víte, já si stejně pořád myslím, že... No vidíte, to jsem celý já. Co jsem to chtěl vlastně? No, neznamte se, Mary se taky vždycky zlobí. Počkejte, ještě takovou otázečku. Zrovna to mám na jazyku, já si teď... Moment, já si vytáhnu zápisky, to tady někde musím mít. Ano, počkejte. Nevíte náhodou, jak se dělá smunda po kaplicku? Promiňte, zpět, to je 112. díl, já už... Počkejte, ta otázka... A, už to mám. Vidíte, ta moje hlava. Já jsem úplně blbý. Já vím. Jméno Jindřich Brabec, co vám říká? Nic. Ivana Máchova. Taky nic. Tak jsem asi přepracovaný. Ale vy asi ta jména budete znát. Naletěl jste, poručíku. Jsem inspektor Kožak. Zatýkám vás. Rozradil jste následující melodii a tím jste připravil 14 diváků, 14 milionů diváků o silný umělecký zážitek. A navíc jste prozradil jméno autora zpěvačky. A to je neodpustitelný policejní hřích. Dořádil jste. Dovolíte, je tady někde telefon, já bych za vámi. Zavolal. Mary, drahoušku, ty sendviče odložíme. Ne na zítřek, asi tak na, no... Osm. Šest. Na šest let, no. Jo, miláčku, a pust si televizi, pověží tam báječná písnička. Jo, já zapomněl, to je moje hlava. My vlastně máme jiný kanál. Tak, pabrouku, pa. Moment, nezavěšujte, jsem v pořadí. Emily, miláčku, ty sendviče přece jen připrav, ano, já si... Kožák, ano, já si zastavím za chvilku, jo? Tak pabrouku, pa.